dlouhé době, se vám hlásíme. Jdeme uprostřed celé něco pohoda. Yeah. Aha, dobře, to to kvalitní začátek. A my totiž dneska jdeme na Spielberg Food Festival. Jdeme jíst. Musím přežrat, ne jíst. Musím přežrat, i když z těch porciček. Přijdáme o to víc, no. Takže vám to všechno navlogujeme, abyste taky viděli, jak to vypadá. Už jsme tady! Do všech světových destinací vám přináší Student Agency www.studentagency.cz. Taky zapauzuj. Krásný. My se jdeme dát nějakou polívku. První chod, jak cože to je? Indická krémová rajská polévka s indickým kořením. Mám tady krásný srdíčka, nám tam páni udělali. Právě jsme si s Degešem objednali šneky po burgundsku, takže... Jdeme na to. Degeš, vem si tu. Čekej, hodně trochu to je. Degeš, jak to budeš jíst? Asi rukou, ne? Tak, aha, tak já jsem nám vzala vedličku. Dobrý. To my chráme mravenečku. Dobrý. Na to je nějaká chobotnice, nebo tak? Čeho? A nějaký kuchař z Kojiši restaurant. Taková menší rybka. Tak plně o tom zkazit, on ode mě na paláci. Stěná, malá žena, jo? Je to hezké vidět. A se lidé hodně odpadu? Tak je 50%. Pak je tam nejvící, protože je to má velkou hlavu. Mohli bychom třeba říct si učil něco z tomu titulu Sushi Master? Máte nějaké informace? Samozřejmě Sushi Master. Další chod, počkej, to musím přečíst. Parmezánové risotto s čokoládou a chili. Vigeš? Chutná. Mám lepší risotto. Je to divný s tou čokoládou. Další chod. Jehněčí konfit. Jak to bylo ve francouzský cibulačce? Jo. Tak ještě ochutnej. Je to tady nádherný. Tady máme takovýhle super výhled. Počasí je krásný. No asi, jako je vedro. Minulý rok ale bylo ale taky vedro. Ale není to prostě takový, no. Tak ochutnej, tak ještě. Je maso! Je něčí konfit. Tak ještě tak ho rozpůl. My totiž máme tak ještě takovou strategii, že si vždycky dáme jednu tady tu mini portičku na půl, aby jsme toho mohli ochutnat. Výborný, tak ještě je to rozpůlený, najdi si tam svoji půlku. Další chod, nevím jak se to jmenuje, počkat, jdu to najít. Další chod, benátské černé risotto s grilovanou chobotnicí, rukolou a citronovým pestem. A my to zase jako socky na půl, ale... Jak jako sucky, a to není prostě jako sucky. To není prostě jako sucky, já jsem rozděšila tu chobotnici. Tak Degeši, jak ti chutná černý risotto s chobotnicí? Je černý? Lepší než to parmezánový. Není tak, tak chutí. A chobotnice nevím, to se budete. Teď jsme si dali grilovanýho hermelína. Já mám pikant. Jestli to tam nemá, já tady udělám bostilku. A tak ještě udělal curík, aby jsme se tam nenamočili vlasy. Ukáž. Rozbalení v přímém přenosu. Mňa, my jsme tady měli i minulý rok a byli úplně strašně dobrý. Asi nejlepší jídlo z celého... Ne, tak to zase ne. Ty máš jaký ještě teda, já to furt zapomínám. Provence. Oh, ježiš, mňa. Ještě ho rozkrojíme. No, to neznáš. Jo. A co ty chceš právě? Tady máme hovězí pikaně, mrkvové pyré, dip ze zauzené španělské papriky a chili. Jdeme na to. Někdo se ještě musí nafotit. Já zkusím pyré. Jo, já jsem ti do toho šáhla. No. Zkusím to pyré. Zase to pyré, čpavuje. No, samotný.
Mňam, ďakáš. Mňam. Tohle je hrozně dobrý, ty tečky. A nám tam totiž dal víc teček. Tak ještě přesně přesný nápoj. Tartar z hovězí svíčkové, slaný, žovým olejem, avokádem a parmezánem. Máš grilované týří krevety s těstovinami taliolíny, mangem a kvěry. Výborná volba. Akce. To si to chladí. Děkuju. Hořneka zahradního, to je prostě klasický bělo. Když se podíváte na Afričan, to je takový černo. Řekl bych, že ano. Jako pátr, jako sobota. No, takže v podstatě na první co se vejde, zbytek otřené. Když tam dostane trošku. Já dám aj trošku. Budeme dělat čírau. To asi nebude čírau. A tamhle. Mňamka. Že tam hodím, takže pokud nechcete vidět, jak mi strpí, tak se nedívejte. Vypnout kamery. Ježiši. To je masakr. Přesně tak. Ty vole. Teď je lucvik. Však je to musí, vole. Jsou tanečníci. Se kroutí. Se furt kroutí, není mrtvý. Ještě na někdo může. Je to minutka. A já se nedal hodím. Trošku je osolíme, opepříme, dopudíme másilkem. Máme brouky. Mluvit sedět, pokud máme, máme ten podělátko nebo ten sítko, podíváme se. Mě to kuslo do jazyka. Můžeme poprosit, dole sítko, děkuje. Díky. Přece jenom to bude rychlejší, tak budeme se zdržovat. Než dojíte, tak nám produkční skočí pro sítečko. Já je tam dám. Samozřejmě, když zabýváte vínem nebo nějakou pečutinou, tak ten olej nám začne pustat, já odstoupím trošku z vás. Ale vidíte, ten švach se nádherně otvírá a právě tady do těch vlastně obvůrků, vlastně do těch štěrbin se nám dostává chuť. Fuj, kas. Vloguju tě, tak ještě už. Tak máme tady připravený zeleninový. Je tam malinko záskoru, by byl takový... Zkusme tam maličko nechat. Vlastně, no, oddělej tu hlavu. Hlava se odčí, oddělej tu hlavu. Snad odhodí. A teď co? No ty to vymáčkni. To nebo přesně celý. To je ta krusta. Fuj. Taky dáme docela. Jo, tě nenatáčím. No tohle oddělej, jo. Tak tady víte, co kupujete, je živej, krásnej, ve výborné formě, výborné kondici. Tak je to nem. No, ještě v císařský, naposled si můžete pohladit živého. Uj. No, jak chcete. Tak ještě podrž to. Jaký to je? Ne, ale spadl. Bez chuti. Tak já jdu na to. Dobrou chuť. Máme kolotové. Tady ty. Tady ty, nebo tady ty všichni? Si týče hmyzu, tak... Tak, nebezpečí. Tak jedu vývář, je samozřejmě tady na konci, vidíte, tam oni vlastně mají tu obranu svoji. Takže my uspakneme tady ten článek pod. Jednoduše, všechno pryč. A vlastně všechna ta chuť se nám dostala do kelíčka a do těch kartíček. Já ho položím tady takhle pěkně. Na lůžko. Nechci ho zmáčknout, aby všechno ten materiál byl pro vás. Tady má Degis Cherry Pie.
A tady mám já vařené telecí maso s omáčkou a teď nevím z čeho, z ančoviček a ještě z něčeho. Tak ještě jako zákusek objednal pivní cheesecake se slaninou. Takže my bychom se s váma chtěli rozloučit tohle video. Už jdeme domů. Válíme se domů. A já nejsem bez peněz. No, to bez peněz. Ale nejsem zase tak přežraná. Ty odjdeš? Ne. Já jsem tak jako... Protože to byly Číňany do vlaku. Kdo s tundlema? Ale jako fakt dobrý. Nejvíc nám teda chutnalo to hovězí s tím mrkvovým pyré. No, to bylo výborný. Byl jsi nejlepší. A ten pivní, ten byl taky dobrý. Jo, pivní cheesecake, navlogoval jsem to. Jo. Ne. Jo. Jo, navlogovala. Jo, bylo taky dobrý. A ještě něco bylo takový hodně dobrý. To, jo, to telecí s tím, s těma sardinkou, s tou sardinkou omáčkou. Bylo taky dobrý. Jako jediný asi zklamání toho parmezánový risotto s tou čokoládou. Jo, fakt jako takový nic moc. Jakože jsme rádi, jsme a nejlepší prostě, samozřejmě brouci. A šneci, to bylo nejlepší. Nasáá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 á